Tak. Jako první sérku si dneska dáme stahování kladky na záda. Začneme něčím lehkým. Jo, jinak vítám vás u dalšího videa. Dneska z posilky a ne z domu. Mám tady tuhle tyčku, trošku plasatější, než normálně bývá. Často bývá ohlejší, takže si dám nějakou zahřívací sérku. A pokusím se pořádně procítit ty svaly. To bylo hodně lehký. Přidáme si na další sérku. Za sebou dvě lehké sérky. Budu zatím postupně přidávat, než se dostanu na nějaký max, kde dám třeba jenom 10 opakování nebo něco takového. Potom zkusím dát nějaký PR sérky. Nevím, co přidáme. Tentokrát do 30. Jinak čekal jsem po Silvestru trošku plnější posilku. Teď budeme mít poslední zvednutí váhy. Potom už si myslím, že to nemá úplně smysl. Protože předpokládám, že teďka dám třeba jenom 10 opakování. Zkusím jednu sérku sám. A pak zkusím jednu sérku s pomocí na konci. A uvidíme, jak to bude. Dlouho jsem nejel tady ty kladkový stroje. Takže ve finále ani tolik nevím, jaký si tady mám dávat váhy. Takže je to pro mě takový trošičku zmatení v tomhle, ale... To šlo. Zavolám si pomoc a další se. 10 opakování třeba, možná to nedám, tak třeba poslední 3 od 7 nebo něco takového, jak já ti řeknu, když tak. Ale uvidíš, no, asi podle mě. Pojď další teďka. Ještě jednou. Už jsem takový do pumpování. Dobrý. Přijďte jenom tak do pumpovat. Dík. Já jsem to cítil, protože... Jo? Je to dost možný, protože jsi fakt takhle celou dobu, že jo? Jo? Jo. Já mám taky jedno rameno, takhle právě, no. To šlo. To máme jeden cvik. Ještě si tam dám jednu lehčí váhu. A dáme si poslední sérku, jen takovou házecí. Ještě nakonec. A pak se vrhneme asi na... No to se vrhneme, co je volný. To ještě vymyslím. Už to vymyslel. Thank you.
Já jsem si dal lehčí tu, ale myslel jsem si, že budu taky potřebovat, ale nakonec to šlo. Ale dík. Tak si dám jinou rukojeď. Dám si tam nějakou jednoduchou rukojeď. A zkusíme si dát pulldowny takhle trošku do strany. Nepotřebujete tady tu jednoduchou rukojeď? To vyšlo. Dáme si ještě jednu takovou. Uvidíme, jestli dvě. Radši dvě, ale s tím se rovná jednu. Poslední sérii zkusíme zvednout váhu o trošku. Uvidíme, ono to na tu jednu ruku udělá hodně. Protože se ta váha nerozdělí dvěma. Uvidíme, jestli to vůbec zvládne. Budeme doufat, že jo? Třeba aspoň těch 10 bych tam mohl dostat. Jo, tak to šlo. To bylo dobrý.
zkusíme si na jedné srdce ten pohyb trošku. Wow, to je hra, jak se přes tentacion. Začíná se mi tady líbit. Vždycky jsem byl zastáncem toho, že kdo řeší outfit do posilovny, tak tam nejde úplně kvůli tomu posilování. Ale stejně se vždycky zamyslím nad tím, co mám na sobě a co si oblíkám. Než by mě na tom potom záleželo v té posilce, ale stejně mě to napadne. Dáme si ještě jednu serku tady, pak se vrhnem, jestli bude volný natahání dozadu, vyloženě, spodku, pak už bych asi šel vedle napítat se a ještě nějaký kondiční trénink. A to si myslím, že by mohlo být pro dnešek všechno. Uvidíme, jak jsou na tom moji rodinní příslušníci s tréninkem. Jestli se flákají, nebo jestli už mají taky většinu za sebou, jo, takže tak. Teď si dám ještě jednou tu větší váhu, anebo ne, budeme do té nižší. A radši zkusím pořádně procítit, pořádně zmáčknout, pořádně natáhnout, jdeme na to. Jsem pusy, nechci se mě. Střídačka, jsme se s tím vyměnili přímo na strojích, jsme se tady právě dívali, tady bude volno a tak, dáme si nějakou lehčí váhu a začneme pořádně procítěným setem. Tam trošku víc. Uvidíme, kolik tam zvládne. Se vůbec nedíval, kdyby někdo ten strojík vlastně jel špatně nebo vůbec nejezdil, protože neví, jak se to dělá. Že ho to odrazuje už jenom kvůli tomu, že ten stroj prostě vypadí sebe. To stejný možná kladky pro ně. Tím myslím teda jako dvě kladky v rozích zavěšený, když to je třeba na prsa nebo něco takového, tak mi přijde, že pro někoho to může vypadat děsivě, jak tam jsou taky dráty.
Já mám to štěstí, že jsem chodil do posilky s rodičema nebo s taťkou a to mi tady ty věci tak nějak ukázal, takže... Dáme si ještě jednu lehčí sérku. Ať vím, že je to dneska odbyto. Pak se vrhneme vedle. Na nějakou tu kondici, ať si ještě trošku dáme. No a vzhledem k tomu, že na pytli je dneska úplně plno, tak si dáme ještě jednu sérii tady stahování do ručky, protože to mě dneska docela sedí a vyhovuje. Druhá ruka. Tak jo, to je pro dnešek všechno, takže se uvidíme ještě ve vedlejší místnosti. Jo, ty křídla jsou dneska. Over here!